bych vás přivítala na dnešním kritickém klubu spolku studentů historie, který je tematicky zaměřen 25. výročí listopadové revoluce a konkrétně tedy dnes budeme mluvit o levici a levicovém politickém myšlení v roce 1989. Poprosila jsem našeho historika z ústavu českých dějin a zároveň ústavu pro soudobé dějiny a soudobé věd, aby se ujal role moderátora, ale bude takový trochu angažovaný moderátor, že má povoleno více vstupovat, vzhledem k tomu, že je to jeho vlastně parketa. A zároveň jsem ještě poprosila, protože jsme historici, tak kdyby udělal na začátek takový malý historický exkurz, jak na tom dneska vlastně je stav bádání o roce 89 nebo interpretace revoluce. Tak a ještě mám jednu poznámku ke konci úplnému. Nahoře v přízemí teda je otevřené bistro a bude pro nás otevřené až do půlnoci, takže pokud byste chtěli a měli chuť ještě potom pokračovat nějaké diskuzi, tak tak já děkuji za udělení slova i za představení a děkuji i za tuhle moderátorskou roli, která je dosti příjemná, musím říct. Já tady úplně nebudu teďka vás zatěžovat nějakou další takovou mini přednáškou o historickém bádání v roce 1989. Spíš já to upozornil na dimenze, které nám jsou všem asi jasný, dimenze, řekl bych, historickou a dimenzi společenskou roku 1989, kterou zároveň předpokládám nikomu z vás, jako, nebo z nás tady, jako politicky a občansky angažovaným lidem, nemusím připomínat právě v těch listopadových dnech. Listopad 89 je a ještě asi nějakou dobu bude. Mezníkem, vůči kterému se vymezujeme naše kolektivní identity, zejména na politické a občanské. Pro ty z nás, myslím, více, kteří se narodili ještě před rokem 89, je to zároveň taky mezník, podle kterého nějak orientujeme svoje osobní biografie, to znamená ten společenský význam listopadu a toho, co následovalo po listopadu, je neodiskutovatelný. Zároveň, jak víme, listopad 89 byl zatím, když tak vypněte. Listopad 89 byl taky samozřejmě hned od počátku, právě protože to je mezník historický, neodiskutovatelný, který zakládá, který stojí v základu řádu, v němž ještě pořád žijeme, tak byl samozřejmě centrem zájmu společenských věd, jakých humanitních věd, přičemž tady dlouhou dobu existovalo takový nepsaný rozdělení historici, zejména historici soudobé dějin, dělají věci do 89. To znamená, historici zkoumají pád komunistických režimů nebo rozpad bloku, nebo konec studené války, zatímco společenské vědy, sociologie, politologie, kulturní antropologie a další dělají zejména to, co se dělo po roce 89, tedy to, co se dlouhou dobu nazývalo transformační období nebo budování demokracie. Mezitím se samozřejmě poměry některých zemích zejména radikálně změnili. Já si vzpomínám asi před 4 lety, když jsem přijel do Budapešti, tak tam můj kolega, známý maďarský politolog András Bozóky, říkal, tak Michale, já jsem prostě teďka 15 nebo 16, 17 let studoval democracy building a teďka tady v Maďarsku se zajímá především o Maďarsko, teď se tady budu muset zajímat jako o democracy decomposition, to znamená ten základní pohyb dějin a základní pohyb společenský reflexe nebo společensko-vědní reflexe se v celém regionu mění. My historici, jak víte, my jsme taková jako dost imperiální věda a snažíme se teda zabrat vždycky každý období, který už se nám zdá, že jako je dostatečně nebo začíná být aspoň do nějaké míry historický, to znamená, my už nějakou dobu snažíme o historický výzkum polistoporové české středoevropské demokracie, politiky, politické kultury, jakkoliv samozřejmě to není nikdy úplně jednoduché, vzhledem k pramenům a tak dále. Když bych měl charakterizovat takový jakoby základní recept pro to, jak historizovat, zejména řekl bych ve vymezení se vůči tomu transitologickému paradigmatu, jak historizovat,
ten rok 89, tak je to taková snaha zrušit právě tyhle ty dvě velký paradigmata dosavadního výzkumu, to znamená pád komunismu na jedné straně a budování demokracie na druhé straně, to znamená zrušit do jistý míry rok 89 nikoliv snad jako historický mezník, ale jako jakousi mentální bariéru, to znamená propojit výzkum 70. 80. let s výzkumem let 90. Mezitím ovšem, co my historici si tak jako snažíme nějak pomalu tady zakládat nějaké naše historické tázání, tak samozřejmě rok 89, jak vy všichni velice dobře víte, prošel taky základní společenskou reinterpretací, čím dál tím hlasitější jsou kritiky, ne-li skeptická hodnocení listopadového vítězství, demokracie, zejména liberální demokracie nebo reprezentativní demokracie a samozřejmě také kritiky vítězství politického kapitalismu nebo neoliberálního kapitalismu. Pokud můžeme říct, že do nějaké doby před 5-6 lety dlouhou dobu to bylo vyrovnávání se s komunistickou minulostí, které bylo tím základním jakoby identitním polem, na kterém se tvořily politické identity, nejenom v Česku, ale v celé střední Evropě, východní Evropě, tak se mi zdá, že pomalu to přestává být vyrovnávání se s komunistickou minulostí a začíná to být vyrovnávání se s rokem 1989 a tím, co následovalo, co se stává dneska tím základním identitním polem pro, řekl bych, nastupující politickou generaci, již myslím, že velká část z vás je tady součástí. Dnešní kritický klub, tak jak byl zadán od organizátorů, by se rád pohyboval právě na pomezí nebo na průsečíku těchto dvou rovin, to znamená roviny historické nebo historiografické reflexe a společenské reflexe, zejména teda v tématu, které je jedno z centrálních témat jak výzkumu, tak právě i dnešní společenské reflexe, a to je rok 89 a levice, neboli levice v sametu. Jak levici definujeme, jak levici v sametu definujeme, to už bude jedna z prvních otázek, kterou položím našim dnešním hostům. Diskutující, na rozdíl ode mě, který zažil rok 89 jako 15-letý, všichni zažili rok 89 jako političky angažovaní, politicky myslící lidé, reflektující. Já jsem proto rád, že můžu mezi náma přivítat Martina Heckerdlu, kterého si všichni dobře znáte jako dlouholetého komentátora práva. Dnes také pracuje jako, pomáhá jako asistent europoslance Jana Kellera. Dobrý večer. Jako druhého podle abecedy i ode mě vítám Igora Pleskota, sociologa se zaměřením na sociální politiku, v roce 1989 mluvčího sdružení stávkových výborů. Dobrý večer. A abecedně posledního pana Václava Žáka, známého publicistu, šéfredaktora Listů, v roce 1989 jednoho ze zakládajících členů Občanského fóra, později také člena sociálně liberálního občanského hnutí. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže já vás, pánové, všechny vítám. Děkuji, že jste přijali pozvání na tuto besedu a hned z počátku bych položil stručnou otázku. Rok 1989, co pro vás tehdy na konci komunismu znamenaly pojmy levice, pravice, po případě socialismus, komunismus? Bylo to něco, co jste tehdy promýšleli, k čemu jste se vztahovali a jak jste to definovali? Nebudu vyvolávat, tak možná... Takhle, já bych to zkusil. Byl vyvolán ten nejméně výřečný. Já mohu konstatovat jednu věc. Především nikdo v té době neuvažoval v těchto kategoriích komunismus, nekomunismus, levice, pravice, ale nesnesitelný i psychicky nesnesitelný režim, který je třeba odstranit, aby všechny tyto pojmy dostaly svůj nějaký původní autentický význam. Do toho roku 89 jsme měli všichni dojem, že se pohybujeme ve virtuální realitě, protože všechny ty orgány, počínaje třeba revolučním odborovým hnutím, byly přesným opakem toho, jak se jmenovaly. Byla to konzervativní instituce, která byla převodovou pákou jiné konzervativní instituce a drželi tu společnost na špagátě, na řetězu. Čili
První takový krok byl ten režim nějakým způsobem odstranit, svrhnout, odstranit z cesty a začít pracovat politicky teprve. Byla to možná naivní představa, ale tak to jsme uvažovali. Nikdo se o pravici a levici tehdy nepřel v tom dnešním slova smyslu, když už máme za sebou tu 25-letou zkušenost. Jinak ujasněme si trochu, co ta pravice a levice je. A nějaký ten background jsme měli samozřejmě už tenkrát. Nebojte se, nebudu vykládat, kdo seděl nalevo a napravo ve Francouzském národním shromáždění. Jde prostě o to si uvědomit, že levice usiluje, začnu tou pravicí. Pravice vychází z nerovnosti jako z přirozeného stavu věcí. Dané Bohem, výkonem, který je na základě vrozených vloh a jiných takovýchto věcí. Levice je jednoznačně pro rovnost a nejenom pro tu liberální, která prostě je na počátku, která má tu startovní čáru, ale i pro rovnost ve výsledku. Jinými slovy, pro takové společenské podmínky, které by co největší rovnost ve výsledku umožnily. No a samotná ta sametovka, jak se jí dneska pohrdlivě říká, byla takovým určitým festivalem rovnosti v té nerovné společnosti privilegovaných a neprivilegovaných. Najednou prostě lidé mohli zaplavit ta náměstí, popsat celou Prahu nápisy, požadavky. Všem se naslouchalo, i sebe hloupějším námětům se naslouchalo vážně, a když byly nesrozumitelné, tak se to pokoušeli ti intelektuálně zdatnější formulovat. A neexistovalo to, co dnes. Tohle neříkejte, to je nesmysl, to jsou staré pořádky. Prostě někdo si to přeje, vyjadřuje to, tak to sformulujeme. Nositelé starých pořádků byli tehdy jasní. Bylo jich jenom pár, byli přehlední jak pražský orloj. Takže my, kteří jsme vycházeli z levicových pozic, tak jsme měli dojem, že ta samotná revoluce je výrazem levicovosti a že máme na čem stavět. Součástí občanského fóra byly dva levicové subjekty a přijímal je tam do politické komise OFR naprosto samozřejmě Václav Benda, který potom o 4 roky později večeřel s generálem Pinochetem v Praze. Čili takhle, nebylo to v popředí našeho zájmu formulovat levicovou politiku a i ta politika, která byla formulována, jako byla různá prohlášení klubu Obroda nebo levé alternativy, tak se konstatovalo, že sice kapitalismus je systém, není ideální systém, ale že i my jako levicové subjekty vycházíme z aspirací české společnosti, která jakousi tu normální demokracii chce. A my jsme tam měli, ještě to byla levá alternativa, konstatování, že česká společnost musí udělat s kapitalismem konkrétní zkušenost. A to bylo, to se snad dneska už stalo. Děkuju. No jo, podívejte se. Já mám takový problém. Já s velkými obtížemi lezu z té roviny toho historika klasického, o kterém tu Kopeček mluvil, do té roviny historika, analytika jako té soudobé současnosti, nebo teda toho úseku těch 25 let. Prostě ze dvou důvodů. Jednak z toho důvodu, protože jaksi je mi to líto, jsem prostě daleko víc pamětník z tohohle toho hlediska.
A za druhé, já mám určitý pocit trošku jiného přístupu, než tu říkal kolega Hikrla. Prostě já jsem v té době de facto potvrdím jednu věc, nerozlišoval. Nerozlišoval, tady byla otázka, ať spadne ten velmi nechutný, protivný režim. Všichni jsme víceméně očekávali, že tedy dojde ke změně, ale my jsme, to je skutečně pravda, když se dneska říká, že statisticky prostě v těch dotazech to vypadalo tak, že nikdo, nebo mizivé procento, teda mluví se o 4%, které uvažovali o nějakém kapitalismu. Tady se uvažovalo o změně, zbavit se teda toho systému, který tady byl. Že jo? Pokud budu mluvit já teda potom za ty odbory, to je otázka trošku komická v tom, že já jsem se stal odborovým bosem, abychom to řekli, díky tomu, že jsem v určité chvíli, správné chvíli byl na správném místě. Prostě proto, že tam byl ten požadavek, že někdo něco musí udělat. Já mám v tomto jako určitou rodinnou tradici, že někdo musí něco udělat. A takže já jsem se k tomu dostal, aniž jsem měl nějakou odborovou tradici, že jo. Pro ty odbory samotné, to nebyly vlastně nejdřív odbory, to bylo sdružení stávkových výborů a stávkové výbory, které vznikly spontánně, ovšem vznikly paralelně de facto s vznikem občanských organizací občanských fór. Protože, a tam byl jeden základní požadavek, který se týkal rozlišování pravice levice. Zcela jasné odmítnutí jakéhokoliv politického vněšování politických stran do praxe teda těch odborů pozdějších. Pak jsme jako šli od té generální stavce k těm odborům, že jo. A tam byla, mimo jiné, to bylo spojené s praktickou otázkou prostě vykopat prostě organizace komunistické strany z podniků, pryč s nima, že jo, jo. A z tohohle toho hlediska tam postavili žádná jiná organizace, tu nemá co být politická strana, tu nemá co dělat, že jo. Tady budou ti, kteří se zabývají podmínkami práce a pracovníků. Tak to je k tomuhle tomu, protože na mě se obrátili tady dotazama i kvůli odboru. Jinak, prosím vás, já to do určité míry potvrzuji, i když já jsem si byl osobně vědom určitých rozdílů, které jsou uvnitř občanského fóra. A mimochodem, část občanského fóra si byla těch rozdílů vědoma taky, protože, což je tedy, já jsem se to dozvěděl až, dejme tomu, 20 let potom, že jo, že určitá skupina neměla například důvěru plnou právě k sdružení stávkových výborů, protože se obávala, že tady dochází k situaci, že je tu určitá organizace, která není plně v jejich dosahu. Ona, prosím vás, byla v dosahu přes určitou část, teda bych řekl, právě té levé části toho občanského fóra a bývalého disentu. Dominantní rolu přitom hrál teda Láďa Lis, že jo, který byl prostě od začátku prostě v disentu spojený. Ono to, prosím vás, taky stálo v té situaci, stojí velmi silně to na určitých znalosti, osobní znalosti lidí, do jaké míry jim důvěřujete, do jaké míry je znáte, to možná potvrdí všichni. To může potvrdit tady Václav Žák, protože v té situaci pracoval, kde to stálo právě na i osobní důvěře. Ten problém té osobní důvěry je tam velmi, ten byl typický právě, protože tam byly ty skupiny, to už tady taky bylo zmíněné, že jo, dejme tomu Benda.
Prosím vás, já například vím, pan Salpinda byl, jako zcela jasně vystupoval jako pravicový, ale jeho postoj, já si hluboce vážím jeho postojů, které tu byly, že jo, původně, a vážil jsem si jeho prostě velmi objektivního postoje třeba k těm odborům. Takže tohleto rozlišení tu nebylo, ale nicméně, jakmile se došlo k uchopení, teda došlo k jednání o moc, tak tam už se ty diference podle mého názoru projevovaly, že jo. Děkuju. A tak? No tak, podívejte se, první teze, to, co říká Martin Hegel, v roce 89 žádný rozlišování pravice, levice, prostě to vůbec nebyla, podle mého názoru, to nebyla nebyla věc, kterou by někdo tematizoval. A ten další vývoj je docela už zajímavý. A samozřejmě ono to do jisté míry, teď jde o to, za koho já tady mluvím skutečně za sebe, protože jsem strávil své šediny, jsem si vytvořil tím, že jsem psal programy občanskému hnutí, a u kterých naprosto tuto věvím, že je nikdo nečetl, jako rozumíte, zejména představitele občanského hnutí je nečetl, jako, že by Jiří Dinsbír si přečetl program, s kterým šel do voleb, no tak to byste chtěli mnoho, jako. Takže je třeba jaksi vycházet jaksi z vůči reality, ale co je asi podstatné, je třeba se trošičku vrátit zpátky, že jo, tak my jsme vyrůstali, já jsem vystudoval tady vedle Fakultu technické jaderné fyziky, byl jsem inženýr. Zjistil jsem, že humanitní vzdělání nestojí vůbec za nic, to nás, potom nás přesvědčili naši učitelé marxismu, leninismu, no tak jsme začali studovat humanity. Chodil jsem 10 let na Schillingovský a kantorský seminář, jsem na filozofickou fakultu, chodil jsem na bytové semináře a v rámci těch bytových seminářů při hádkách s Emanuelem Mandlerem a Bohušem Doležalem jsme se začali učit i politiku, liberalismus a jako základní představy jaksi o českých dějinách. Takže to byla celkem singulární zkušenost a tím klíčovým autorem tehdy byl Friedrich von Hayek. Jako jo, prostě to byla, Friedrich von Hayek byl člověk, který umožňoval dívat se na to tak, že socialismus je vlastně dobrý systém, akorát ho vedou blbci. Friedrich von Hayek ukazoval, že prostě to tak není, že i kdyby ho vedli laureáti Nobelovy ceny, tak by to prostě muselo dopadnout stejně špatně. A teďka, když přišel ten rok 89 a začali jsme se angažovat v politice, já jsem byl místopředseda České národní rady, no, tak jsme prostě stavili stát a když stavíte stát, tak jsme k tomu přistupovali v podstatě jakoby k zadání na konstrukci nějaké lokomotivy. Vy musíte vytvořit něco, co bude dohromady fungovat. A ty základní principy, jak si toho, jak má vypadat ústavní demokracie, liberální, tak tam nebylo moc co rozlišovat mezi pravici a levici. Prostě na základě tohoto mechanismu se umožní teprve soutěž politických programů, se umožní soutěž, ve které prostě ty politické profilace, například teze o tom, že rovnost je klíčová hodnota, že to nemá být hodnota, že to nemá být jenom, to není telefon, to je půjdí, bohužel. Jo, tak to je tvoje. Jo. Já se oblouvám, ale telefon mám přepnutý na letadlo, čili jako to nebyl skutečně hovor. Takže chci říct, že teď bylo třeba jako hledat, když se došlo do toho, že ta zhoda o těch základních ústavních principech se rodila v tom zápase dvouletým po volbách v roce 92, tak bylo třeba začít formovat nějaký alternativní program a teďka kam sáhnout jinam než Friedrichovi von Hayekovi. No jediný solidní teoretický koncept pro ten sociální liberalismus byl John Rawls. Takže my jsme začali číst Johna Rawlse Teorii spravedlnosti, což je tedy mezi námi děvčaty jako knížka, bez jejíž prostudování neopustí humanity žádný americký student. Ten Rawls Teorie spravedlnosti Johna Rawlse vytváří jakoby základní konsenzus v tom, protože ta knížka se týká právě, jak mají vypadat instituce. Jak se mají nastavit instituce tak, aby jakoby ten zápas, který se v jejich rámci odehrává, jak se jim měl, bylo možné chápat jako spravedlivý.
No a to je, to jsem se pokusil jaksi psát do těch programů a na základě toho dostalo občanský hnutí, jako byl, který jsme byli jakýsi prosoští liberálové. Teda měli jsme být, kdyby to někdo četl, to byl pandán k tomu, tomu jakoby pravicovému konceptu Friedricha von Hayeka. A tam je třeba si uvědomit, že ten Hayekův koncept byl tou pravicí vlastně skarikován. Hayek vychází z toho, že se vytváří dlouhou dobou spontánní řád. A teďka cílem hry je jako nebránit tomu spontánnímu řádu. A jak se chcete opírat o spontánní řád, když máte revoluci? Když prostě stavíte na zelený ruce, je to absolutní blbost. Rozumíte, že se nemůžete prostě dívat, že nemůžete řídit Friedrichem von Hayekem. To znamená, všecko, co se tady dělo jakoby v tom pravicovým tričku, to bylo přece sociální inženýrství, pan excellence, počínaje kuponovou privatizací, jako nejmarkantnější příklad je kuponová privatizace. Mě tedy opravdu šokovalo, když jsem viděl, jak novináři, dokonce akademici, prostě tohleto přecházejí jako dráhu, že si nikdo neuvědomí, že se někdo dělá doopravdy velmi povedený dobrý den. Jako. To znamená, a čím to bylo legitimizované? Legitimizované to bylo takzvaným vyrovnáním s minulostí. Jo. Čili když se na to podíváte, jak vypadala paradigma, tak, na jejíž tvorbě se podíleli i čelní čeští filozofové, tak prostě stojíme v situaci, která nemá obdoby. Máme tady omeletu a z ty omelety máme zase zpátky nastavit vajíčka, jako to byl základní obrázek, což je falešná teze par excellence. Když jste, pane, tímhletím procesem procházeli všechny země, které zaváděli tržní nebo akciové společnosti s ručením omezeným, burzu a podnikání na úvěr. Když se podíváte, jak vypadali loupeživí baroni ve Spojených státech, v druhé polovině 19. století, tak máte obraz české transformace. Ale máte ho absolutně čisté. Když se podíváte, jak takzvaný Boss Tweed, což byl starosta New Yorku za demokratickou stranu, jak švindloval, jak kradl, jak platil nehorázné zakázky, jak dokonce falšoval volby, no tak Pavel Bém by se od něho mohl učit. Pane Žáku, já vás teď trochu přeruším, my se k těmhle otázkám právě chceme taky dostat, jakoby raná levice a její poměr k dvěma zásadním tématům, který vy jste teďka jako vlastně načal, to je jednak politika vyrovnávání s minulostí nebo politika antikomunismu politického, chcete-li, a jednak ekonomická transformace. Já bych přece jenom ještě trošku chviličku zůstal rád v tom 89. a v tom, co vlastně všichni tři jste zmínili, já vám hned vám dám slovo, a taky pro vás, abyste věděli zhruba, jak ta diskuze bude vypadat. Teďka tady ještě si budeme povídat takhle v malém kruhu, nějakou půl hodinku, maximálně tři čtvrtě, spíš půl hodinku, a pak otevřeme diskuzi samozřejmě i do publika. Já bych se rád malinko vrátil právě k tomu, o čem jste mi mluvil, k těm inspiracím, respektive k promýšlení nějakých politických programů. Všichni jste schodně řekli, že to nebylo něco, co by bylo na pořadu dne v 89. To taky samozřejmě vycházelo z tradic disentů, z toho faktu, že prostě když bojuju proti posttotalitní nebo jakým autoritářskému řádu nebo totalitě, chcete-li, tak se nepovídám o politických programech. A na druhou stranu v letech 87-88 tady přece jenom jako jednak se zakládaly některé iniciativy, jako právě demokratická iniciativa, jednak tady vzniklo třeba hnutí za občanskou svobodu, což bylo prohlášení vlastně jakoby začátku nějaký politizace. Na to zase reagovali někteří, možná nejznámější je Úlova kritika, kterou určitě všichni znáte, Demokracie pro některé, kde on kritizuje vlastně hnutí za občanskou svobodu z hlediska, dneska bych řekl, jako příliš mnoha neokonzervativních motivů v těch věcech. Mě by zajímalo, jak vy jste, kdybyste začali vnímat to, přesně ten okamžik, kdy jste začali vnímat, že tady teda sice se buduje nějaký liberální demokratický řád, to znamená, je to snaha nás všech, ale zároveň ty věci můžou jít opravdu směrem, který vám jako lidem spíše levicově nebo sociálně liberálně nastaveným půjdou proti srdci. Tak já jsem to začal vnímat dávno před listopadem, protože v jakýchkoliv diskuzích o poměrech ta levicová alternativa vyhlížela jako utopická. Tam byl velký odliv prostě
jakékoliv vůle o tom vůbec uvažovat. A ten západní svět, ta západní společnost vyhlížela jako něco normálního, zatímco ten východ jako cosi excentrického v tom občanském diskurzu. Jo. Ten vlastně začal už v roce 68. Všechny ty úvahy o levicových alternativách v Česku postupně vymizely po té ruské invazi sem a po potlačení pražského jara nebo československého jara. A ta proměna byla, řekněme, celoevropská, protože když sledujete ten vývoj takové té autentické levice na západě, třeba časopis New Left Review, tak ten postupně se začleňuje do tamnější liberální demokracie a šéfredaktor Perry Anderson ještě v nové řadě v roce 2000, leden 2000, se přihlašuje k úvodníkům The Economist a Wall Street Journal a k Hájekovi přímo ne, ale k Friedmanovi a Břežinskému a Huntingtonovi a říká, že napsali krásné čtivé knihy, které levice nedokáže nabídnout. A to už byl stav před tím rokem 89. Čili já jsem viděl některé lidi, ne komunisty, ale kteří byli u komunistů a kteří už se těšili na to, jak si otevřou třeba soukromou galerii. A nebo i nekomunisty, kteří zase s jinými komunisty hráli golf a byli ale už v roli náměstků, dokonce i budoucích náměstků. Takže já jsem věděl, o co tady půjde, o restrukturalizaci těch privilegií. Že ta revoluce zřejmě bude, nebo ten převrat bude jen takovou slavností, že na to na chvíli můžeme dosáhnout, ale že to zase ztratíme, protože nechápeme, co se děje. Že je to přechod z jednoho chomoutu do druhého. Mně se to zobrazilo v tom roce 89, když tady byla řeč o odborech, tak to jedna upřímná paní v Národní knihovně dala za všeobecného souhlasu na nástěnku, že teď, když máme demokracii, odbory nepotřebujeme. Demokracie měla pohltit odbory a to prosím v té Národní knihovně měli ohromně dobrou pověst, protože bojovali s vedením celá léta jako za kapitalismu. Velmi tvrdě a byl tam stávkový výbor, všechno klapalo, ale teď už je nepotřebujeme, končí demokracie. Teda začíná demokracie. No, vlastně končí. Že lidi nechtěli kapitalismus, víte? Ona je v tom taková česká... byla v tom česká obava, že přijde o ty jistoty i jistá setrvačnost. Ono se ale od začátku, ale všichni chtěli, nikdo nechtěl privatizaci, ale všichni chtěli odstátnění. Nikdo nechtěl kapitalismus, ale všichni chtěli tržní ekonomiku. A v tom světovém kontextu v podstatě šlo o začleňování této oblasti do světového trhu. A v tom kontextu to nemohlo být nic jiného než kapitalismus, pokud vůbec uznáme za oprávněné ty západní systémy, tak nazývat. Já to za oprávněné považuji. Ralf Dahrendorf by mi vynadal, že systémové myšlení je špatné. A že existuje tolik systémů, kolik si jen vymyslíme. To už asi byl trošku postmoderní diskurs. No, stavěli jsme stát liberální na základě paradigma. My jsme to jen ho nestavěli na základě paradigma. Ale na vytvoření třídy vlastníků.
přece nejdřív musela být vytvořena třída vlastníků a pak mohl fungovat i Hájek, a to nezvulgarizovaný. Pak mohl fungovat určitý typ ústavnosti, protože majetek musí být chráněn a musí být nějak předvídatelný. A pak mohl fungovat i John Rawls, i když mně není úplně jasné, jak si představoval takový ten stav, kdy si odmyslíme všechny společenské vazby a budeme vnímat, co je spravedlivé. Já si myslím, že to si odmyslet nelze. A jedině za těch okolností, že budeme tu vlastnickou strukturu trošku zakrývat. No jo, hoši, tak já mám poněkud, bych řekl, jiný, asi je to daný historicky. Za prvé tedy já se neopíral a nebudu mít takové vzdělanostní zázemí jako kolegové, i když musím obhájit teda vůči tvému útoku ony profesionální marxisty, nebo jednu dobu jsem tím profesionálním marxistou byl a potom jako nezvedený jsem byl samozřejmě vyhozen a měl jsem 20 let zákazu povolání, ale to neříkám kvůli tomu. Ale fakt je ten, že v těch letech 68, tito profesionální marxisti, velká část z nich hrála pozitivní roli, to jenom upozorňuji. Až mezi ty patřil člověk jako Pavel Makonin, patřili mezi něj i ty historici, jako dejme tomu Honza Křen nebo další, že jo, kteří potom vystupovali i v disentu a to. Ale to jako je vedlejší tohleto. Já prosím vás, ale přes všechnu skepsi, která tu zazněla, já se stále pokládám za socialistu a pokládám socialismus za určitou formu naděje a možná teda jako reálného cíle. Jo, tak to je za prvé, to jako říkám takto. Pokud se týká toho 89., prosím vás, ono to je trošku, já jsem si určitých diferencí byl vědom, já jsem si byl vědomý diferencí. Já jsem vlastně něco jako šedá zóna, nebo já tomu říkám, že jsem člověk na okraji celý život, prakticky, už od raného mládí. Ale já mám prostě pocit, že já jsem určitý rozdíly viděl i pro mě dokonce nejdřív vlastně celý disent. Charta 77 byla určitým překvapením v tom širokém vějíři. Dokonce jsem tomu nejprve nedůvěřoval a teprve poté, po určité zkušenosti dalšího, jsem si uvědomil, že je to jako něco jako teda, teď budu trochu teatrální, světlo naděje, jo? Že to je změna, ke které tu došlo, protože tu prostě oproti tomu režimu, který se naprosto zkompromitoval už, že jo, se staví teda v podstatě velmi rozmanitá, ale společná fronta. Jo. Z těchto důvodů jako byla podpora taky, mimochodem já děkuji tady skupině, která patřila teda k disidentské skupině Charty. Oni nám pomohli, určité skupině z nás, že nás pomohli učit, až to byl ten ústav matematických strojů, že jo, a oni nás učili, jak tomu rozumět, abychom získali povolání, jo, abychom mohli teda vystupovat, protože já jsem pak taky vyučoval dokonce programátor, že jo, což bylo dost legrační, ale já jsem vyučoval teda v systémové analýze a v informatice, čemu jsem přece jenom trochu rozuměl z předchozí sociologické dráhy, že jo. Ale to jako neříkám, já chci říct, že tedy určitý diference jsem tu jako vnímal. Respektive já jsem se právě díky té skutečnosti těch odborů dostal do konfliktů s nastupující vládou například již na prostě jaře 90. roku. Protože jako
Já jsem musel chodit teda na zasedání vlády a tam jsem měl tlumočit teda stanoviska odborů. A měl jsem tam samozřejmě už diskuze s Václavem Klausem. Takže tam jisté diference jako byly v tomto ohledu. Poněvadž, upřímně řečeno, já jsem si nebyl jistý, nebo byla diference, která se rychle objevila kolem privatizace, protože oni tu byli odlišné koncepce. Nemluvím jenom o tom, ale známý byly rozbory Miloše Pika, který teda jako rozebíral ty věci, které, a dost bych řekl obezřetně vzhledem k perspektivě, ke kterým povedou některé postupy, a snažil se prosadit jako jiný. On za náma byl, ale pro mě teda tehdy byla rozhodující otázka dostat do kupy tu odborovou organizaci, protože klíčová otázka byla jedna. To znamenalo vyrvat komunistům bázi, na které by mohli regenerovat. Prostě bázi lidí, které by měli, kdyby zůstalo staré ROA, respektive se podařilo teda tomu vedení, které se pokusilo dělat i kotrmelce potom, že jo, s panem Henešem, tak ta komunistická strana měla bázi jako určitou, mohla si zachovat na tomto stupni vliv na podniky, což jsme teda nechtěli připustit, že kvůli tomu jsme jako si vybrali tuhle tu otázku a proto jsme se ale taky nestarali příliš o jako takové ty koncepční cílové otázky, o kterých se tu mluvilo, jestli to bude. Většina mimochodem těch lidí z těch podniků neuvažovala o tom, že by tu byla prostě obnovený kapitalismus nebo něco takového. Někteří uvažovali o podnikání a neuvažovali jim všichni. Prosím vás, uvědomte si, že stále existuje, a to není prostě, to mimochodem není příznak nějaké protidemokratické nebo starorežimní filozofie. Jsou lidé, kteří prostě netouží potom podnikat, kteří touží potom pořádně pracovat a dostat za to zaplaceno. To se nemění. Ta část lidí, která je ochotná převzít riziko podnikání, není v celé populaci. Že jo? To je menší část populace, která tato rizika přijímá. Nemluvím o tom, že tedy k tomu musí také být vytvořeny určité předpoklady prostě v sociálním prostředí. Především bych řekl teda v začlenění do určitých skupin a do určitého rodinného prostředí. Že? Takže proto já říkám, že tady určité diference v tom přístupu podle mého názoru byly. No. No já budu tentokrát stručný. Čili řekněme si, Charta, když vstupovala do transformace, no tak vlastně se ukázalo, že má, řekněme, dvě křídla. To jedno křídlo mělo jako základní leitmotiv zápas za ochranu lidských práv. V okamžiku, jakmile padl komunistický režim, tak jako by tou nejzranitelnější skupinou z hlediska toho, čí práva by mohla být pošlapávána, byli pochopitelně bývalí komunisti. Že? Takže když sem jezdili zástupci Rady Evropy, tak první věc, kterou po nás chtěli vědět, je, jak jsme zařídili na parlamentní úrovni, že komunisti budou mít spravedlivý zastoupení v parlamentu. My jsme jim řekli, podívejte se, mají místopředsedu České národní rady, mají šéfy dvou výborů, prostě jsou zastoupení paritně podle výsledků voleb. Vydrželo to půl roku. Za půl roku prostě se ukázalo, že vítězí nová logika, to znamená logika zápasu o moc. A v té logice zápasu o moc se ukázalo, že nejúčinnější, jak to tak bývá v těch dějinných zvratech, je otázka minulosti. To znamená, že jako naprosto přirozeně do toho mocenského zápasu vstoupil ten druhý typ disentu, který bojoval proti komunistům a se ukázalo, že prostě řeči o lidských právech je tak zase co moc nezajímají. Proč? Protože ta lidská práva jsou univerzální, že? To znamená, vztahují se na každého občana. Potažmo i na toho chudáka komunistu, že jo, nebo chudáka, jo. Takže teďka se začala hrát hra, ne, nesouhlasil bych
souhlasil bych s kolegou, že prostě k tomu bylo třeba jakoby restaurovat kapitalismus, aby se kladly základy ústavní, aby se připravovala listina základních práv a svobod, tak prostě to jako samozřejmě vedlo k tomu, že se do ústavy zakotvila rovnoprávnost vlastnických forem. A samozřejmě, že kdo to domýšlel do důsledku, tak mu bylo jasné, že bez soukromého vlastnictví výrobních prostředků se ta cesta do budoucnosti odehrávat nemůže. Jako. Ale ještě si nemyslím, že tohle to bylo dělící linii, že by si někdo tvrdě uvědomoval, že tohle to je ta diferenciační role mezi pravicí a levicí. Jako. Takže to si myslím, že v tomhle stupu, že to stačí. Děkuji, já bych vlastně navázal, protože ta otázka poměru, řekněme, v levice v raných 90. letech k rané politice dějin liberálních, chcete-li, Geschichtspolitik, nebo politika paměti vůči komunismu, tak to samozřejmě bylo něco, co okamžitě začalo rozdělovat scénu, nejen, neřekl bych přímo na pravici a levici, ale spíš rozdělovat tu scénu právě post-dizidentskou, post-občanský fórum. Mě by zajímala vaše, jestli si vzpomenete na vaší tehdejší reflexi. Politický antikomunismus jako strategická zbraň, nejdřív předvolební, se stal vlastně součástí české politické kultury už na jaře 1990, kdy se ukázalo, že ten občanský tábor nemusí zvítězit až tak radikálně vůči té ještě fungující komunistické straně a všem těm mechanismům a finančním možnostem, které komunistická strana měla. A od té doby se svým způsobem usadil v českém politickém prostředí a politické kultuře a trvá až do dneška se všema metamorfózama, který prodělal. Mě by zajímalo, jak vy jste reagovali na ty první, nebo kdy přišly ty první kritické reflexe, které vy jste vnímali, bylo to spojené s otázkou zákona o protiprávnosti komunistického režimu, bylo to spojené až s otázkou lustrací. A tady bych vlastně ještě potom na pana Žáka měl přímo konkrétní otázku, že jste hovořil, vlastně vy jste známý jako jeden z raných kritiků lustrační politiky, ale zároveň jste tady předtím mluvil o tom, že jste budovali stát a demokracii a vlastně ta argumentace, která vycházela v tom původním lustračním návrhu, ze kterým vlastně přišlo, pokud vím, občanský hnutí, ta argumentace byla přesně státotvorná, ve smyslu my musíme nějakým způsobem tenhle problém ukotvit tak, aby nebyl destruktivní vzhledem ke stabilitě nebo respektive možné destabilitě politického spektra. Tak jak tohleto, ta státotvornost lustrací na jedné straně a jejich vlastně protilidskoprávní charakter na druhé straně, jak tohleto vidíte, jak to chápete? No, já jsem měl první pochybnost, a to už nevím, kdy přesně to bylo, když jsem viděl největšího známého zloděje skandovat před nějakým sekretariátem KSČ, vraťte, co jste nakradli. Tam samozřejmě do toho vstoupila tato účelovost. Byly to mimikry a politický klacek. Ale úplně na počátku šlo o to zajistit jaksi ten dobitý terén, jo, tou revoluci čistě mocensky, aby s tím nemohl někdo zahaprovat, tak ty první vlny proto hlasovala, řekněme, i poměrně dost radikální levice tehdy, jako byl Petr Uhl a tak dále. No, pak už bylo zcela jasné, že to je účelový klacek, který zastírá skutečné zájmy. Kapitalismus je enigmatický, on zastírá mechanismy, řekl bych, vyživovací a přerozdělovací a zastírá i tu politickou taktiku, někdy i lidskými právy se zastírají imperiální výboje, nejenom změna jaksi společenského uspořádání. Čili velmi ušlechtilé věci, včetně uchování dobitého terénu revolucionářů na troskách nenáviděného režimu, se pak mění v budování nenáviděného režimu dalšího. No.
Čili toto ve mně narůstalo velmi rychle geometrickou řadou a ty ilustrace jsem považoval za směšné. Na druhou stranu, nebo nebezpečné, jo? Na druhou stranu mě trošku iritovala ta reprodukce těch elit. Skutečně mnoho lidí si z jedněch klimatizovaných kanceláří přelezlo do druhých a poučovali pak jiné o tom, jak se má budovat demokracie. A to byl i určitý lakmusový papírek, že s tou demokracií novou není něco v pořádku, jestliže v tom dokážou vyžít jako titíž lidé a se stejnými moresy. Dneska takový moresy najdete i u mladých lidí, ale to proto, že je to zase situačně účelové. Ale tehdy bylo morálně a i psychicky docela zatěžující, když se některé staré struktury toho druhého, třetího, čtvrtého řádu, ale přesto staré struktury chopily přednějších pozic a zase byly jaksi dohlížiteli práce a dokonce i hrály roli takové myšlenkové policie, ale už v duchu nového režimu. To mi vadilo, vadí mi to dodnes, asi stejně jako lustrační zákon. No jo, dobře, ale prosím vás, nemůžete snad jako zapomenout na jednu skutečnost, že určitý kompromis uzavřela prostě teda Havel přes čárku s komunistama. Prostě de facto díky tomu bylo zaručeno jakého zvolení a tak dále. Podle mého názoru, jakkoliv mu to dneska extrém nebo konzervativní pravice zazlívá, to bylo naprosto rozumné, poněvadž bez toho hrozilo nebezpečí, že by tady se šlo rumunskou cestou, že by tu byl prostě teda konflikt, který by mohl být krvavý, že jo? Protože prostě lidi by se postavili, přeci jenom měli možnosti, jak se ukazuje dneska i teda, pokud se týká té věrnosti některých armádních sborů, některých velitelů a tak dále. Čili podle mého názoru to bylo racionální úvaha, která tu byla. Na druhé straně samozřejmě podle mého názoru i Čalfův postup samotný jsem vnes celou řadu věcí. Pro mě totiž například roztovilým otřesem v tomto ohledu byla skutečnost. Na jaře 90. roku se vláda pokusila prostě zaprvé změnit zákon tak, aby tedy odbory neměly ono zvláštní postavení, že tedy nemusely prostě být schvalovány jejich existence ministerstvem vnitra, ale že ministerstvo vnitra pouze muselo evidovat jejich rozhodnutí, že tedy budou vytvořeny ty organizace, což byl podstatný rozdíl. Za druhé se pokusila vláda sebrat odborům majetek, podobně jako teda velmi nešťastně, protože to potom zavinili do Bořenců, byl rozkradený sprostým způsobem majetek mládežnických organizací. To prostě teda podle mého názoru bylo skandální, pač tam se obohatili původní prostě šéfové teda těch organizací a patronoval tomu samozřejmě pan Diba, tomuhle tomu, který to měl na starosti, tak tomu jsme jako se snažili zabránit a tehdy se bych řekl, odborové, pač to už existovala konfederace, odboroví předáci se strašlivě na plénu rozhorčili a napsali vášnivý protestní dopis, který mě uložili, že mám ho přednést na vládě. Ten dopis podle mého názoru byl špatný. Já jsem s ním nesouhlasil. Dostal jsem to direktivně úkolem, a musím říct, že jsem si to udělal, když jsem řekl, dobrá, když je takovýmto způsobem, já ho takovým způsobem přednesu. A došlo k tomu, že prostě já ho na té vládě přednes, Čalfa zrudnul, zblednul, zrudnul a povstal a sdělil mi,
že jsem ho osobně urazil a donutil všechny členy vlády, aby mi vysvětlili, že jsem je osobně urazil a povolal dva ministry, kteří tam nebyli, aby mi to taky řekli, což jeden byl ministr financí Klaus a druhý byl ministr práce Miller. Já musím říct, já mám poněkud zvrácený smysl pro humor, já jsem z toho měl trochu legraci, kterou se nedával najevo a hlavně jsem měl jeden poznatek. Pánové, jak rychle se tato vláda naučila prostě si stěžovat, jaký vy jste voškliví, když my pro vás všecko děláme, což už jsem znal z let, prosím vás, 60. tuhle tu prostě psychologii. Říkal jsem, hleďme, jak rychle se stává vládnoucí skupina, ono to platilo hlavně na toho Čálku, který byl na to citlivý. Že potom prostě všichni byli zděšený a napsali další dopis, který jsem měl předat Havlovi, aby to zamazal a já jsem ho pokládal zase za špatný a ten už jsem strčil do kapsy a nesplnil jsem usnesení a ono to všichni zapomněli, potom se to všechno vyjasnilo, takže jako to byly takový bouře ve sklenice v řadě případů, ale oni vypadali strašlivě vážně, že jo. Ale to byla jedna z výstrah, rozumíte? Druhá výstraha, která byla, když se začalo mluvit o privatizaci a byla odmítnutý tvrdě Klausem požadavek zaměstnaneckých akcí. S argumentem, že to bude roztříštěné vlastnictví. Na Češku podobná privatizace znamenala naprostý roztříštění vlastnictví, takže ten argument byl čistě účelový. Že? A třetí věc, když se mluvilo o lustracích, prosím vás, my jsme, a to jako s druhým předákem, kterýho si velice vážím, prostě, který byl předákem Kova, už potom Honzou Uhlířem jsme naprosto s lustracemi nesouhlasili. Já jsem s ním nesouhlasil proto, poněvadž když v porevolučním nadšení se pálily archívy, tak mně bylo jasný, že zatím je prostě teda výborné přání teda těch, kteří byli nejvíc namočený, až bylo možné zničit dokumenty, které mohly někoho kompromitovat. A že prostě to na národe bylo přijímané s velkým nadšením, to byla taková davová psychóza. Mně se to vůbec nelíbilo tehdy. Jenomže přáli si to prostě naši členové a já v tomto ohledu respektuju, a respektoval jsem to přání a těm lustracím jsem se podrobil. Že? Podobně jako jsem toho názoru, že pokud přednáším studentům, mají právo se na mě ptát na všechny věci, i ty, které mě můžou být nepříjemné. To z toho to vycházím a pokud se budete chtít ptát, tak to klidně uplatněte. Jo. Ale, takže to je, tohle byly výstrahy, protože mně bylo jasné, že to bude použitý jako politický argument. Že to bude prostě ten... Že ono je něco jiného požadovat, teda... nesouhlasil bych s tou filozofií tučné čáry, kterou oddělíme se od minulosti. To k ničemu není. Až ta minulost stejně vystrčí rohy, že jo? Ale prosím vás, to, že to bude použito jako politická zbraň s tím, mimo jiné se s tím mělo počítat taky, protože to je tak lidské, že jo. No tak prosím vás, já si myslím, že metodicky je třeba dávat pozor na to, že se bavíme o době, kde se měnily koordináty. To znamená, to nebyl vývoj v nějakých koordinátech, tam se prostě měnily ty osy. A pokud se tohle to neveme v potaz, tak se dostaneme do problému. Jako tady se říká o Čalfovi, že byl komunista. Čalfa vystoupil ze strany. A Čalfa se stal jako jedním z lidí, který doopravdy byli poměrně základní pro to budování toho nového pořádku. Není to vůbec nic nenormálního. Podívejte se, španělský přechod k demokracii řídil jejich Jakeš. Jako, no. To byl generální tajemník těch frankistických falak. No. Čili pokud se na tohle to zapomene, že vlastně ta minulost jako se musí jaksi měřit tím, jako co je možný, že se jako bude v té budoucnosti dít, tak se dostaneme do problému. Čili to slovo komunista je třeba v tom přechodovém období po tom roce 89 jako velmi jako vážit. A jak to bylo s lustracemi? No, tak
fórum, teda jako ta část fóra, který jsem byl já, se na to dívala tak, že tady se nám před náma odebírá propast politických procesů. Že pokud si nedáme pozor, tak prostě můžeme upadnout do toho, že se zase začne jako šíle, až se dostaneme do nějakých procesů. Protože ta žízeň, jako jak naplníte spravedlnost do minulosti, no to prostě to nemá žádnou hranici. A pokud se to bude akcentovat a bude se s tím rád politická hra, jako opravdu to nemusí moc dobře dopadnout. Vláda federální předložila lustrační zákon do federálního shromáždění. Ale je třeba dát extrémní pozor, v tom zákoně bylo napsáno, že se tomu dotyčnému to musí prokázat, že se provinil proti lidským právům. To znamená soudní prokazování viny v minulosti. Že jo? A v tom zápalu jako nadšení lustrátorů ve federálním shromáždění jste si řekl, to by trvalo dlouho, to prostě je teda prostě nepřijatelný, založíme to na evidenci. A v okamžiku, jakmile se založí lustrační zákon na evidenci, no tak v tu chvíli prostě lidi, kteří vůbec se měli podívat do zrcadla, že se zastávali lidských práv, tak se museli postavit proti lustračnímu zákonu, protože to je prostě jednoduše svinstvo, že jo. Já nevím, nechci tady zacházet do detailu, ale měl jsem spolužáka na jedné fakultě, který ho pronásledoval jeho učitel matematiky v Praze na jaderný průmyslovce. Pak se ukázalo, že jeho táta byl v osobní stráži generála Viesta ve Slovenském národním povstání, měl od něho podepsanou vlastně prohlášení o hrdinství, to též měl od Svobody, ale protože byl největší statkář na Trebišovsku, když se vrátil do toho Trebišova, tak Hlinkovci, kteří vstoupili do komunistické strany Slovenska a měli poslat jeho syna, jakoby on nechtěl vstoupit do rolnického družstva, tak napsali, jakože jeho táta Kolar Bolova, že byl členem Hlinkovy gardy. Čili Hlinkovci, nyní komunisti, napsali o odbojáři, že je členem Hlinkovy gardy jeho táta. A ten profesor matematiky byl v koncentráku 5 let, takže mu tam přišel slovenský Hlinkovec, tak tomu klukovi prostě ničil život, jako naprosto programově. A to nám ukázal, tyhle ty materiály nám ukázal v roce 68 na vojně, když přišlo jaro do kasáren v Olomouci, tak nám to ukázal politruk. No a ten Slovák měl sebou ty tátovy vyznamenání, jako, no, tak to prostě přines tomu politrukovi ukázat, že to, co je napsáno v těch dokumentech, je falešný. Ten prostě skutečně zbledl, začal řvát, že to celé se musí spálit. Jako. Či to byla moje osobní zkušenost s tím, jak můžou vypadat archivy, které jsou založeny na informacích tajných služeb. Že? Takže opravdu to byly pro mě teda aspoň jako naprosto jasný důvody, proč se lustrovat na základě evidence nesmí. No ale halt, že by česká veřejnost ocenila konzistentně liberální postoj v minulosti, no tak s tím jsme se nějak neshledali. Když se občanské hnutí postavilo proti lustracím v tom jejich radikálním provedení, tak ačkoliv mělo předtím preference 12%, tak to spadlo na 5%, ty preference, a pak jsme se ve volbách 92 už nedostali do parlamentu. A jako je naprosto jasný, že prostě zatím stojí jakoby ten podpor proti lustracím, to ta veřejnost nespoukala. Já se konec konců moc se jí nedivím, protože tam docházelo k tomu procesu, že ty komunisti, kteří řídili fabriky před listopadem, se najednou měnili před očima na kapitalisty, na ty lidi to doopravdy vnímali obtížně. Ale teďka si řekněme, poslední poznámka, řekněme si upřímně, jaká byla šance. Tak vy jste se dostal do situace, že existovala ve starém režimu nomenklatura, to znamená, všechny vedoucí pozice byly obsazeny lidmi, kteří museli být ve straně. Když jsme začali, jsem byl šéfem 100 lidí, tak už mi řekli, že prostě budu muset vstoupit do strany, že jo. Čili jsem tenkrát nevstoupil, jsem měl tu výhodu, že jako programátor jsem doopravdy si mohl dělat dost, jako co jsem chtěl, ale to byla naprostá mimoriádka. A takže teďka zkušenosti s řízením měli komunisti.
kapitál tady nebyl, kapitál měli vexláci, a tak si vemte, co si navexloval, já nevím, Petr Mach si navexloval 20 milionů. Teď to poměřte s miliardama, který bylo třeba na to, abyste si koupila ČKD, jako no tak. A ani ty vexláci neměli na to, aby mohli ty peníze dávat do privatizace. Takže a teď je jako jedinou šancí, teď je třeba si uvědomit, co je to vlastně vlastnictví, že tak. Představte si, že bezdomovec zdědí na Ořechovce vilu, no. Tak on má vilu a potřebuje si zatopit, no, ale aby mu zatopit, tak musí prodat kuchyni, jako, protože on žádný prachy nemá, prostě u něho to vlastnictví nevyrostlo jako nějakým spontánním procesem, není zajištěný, neobnovuje se, že. Takže jako jediný, kdo měli peníze na to, aby mohli zaostalé fabriky dávat dohromady, byli západňáci, tak jako to předvedl Volkswagen Mladý Boleslavi. Čili byly jenom dvě cesty. Velký podniky privatizovat společnýma podnikama se Západem, anebo prostě zhasnout a pustit to jako do toho kolotoče. Že? Samozřejmě to puštění do kolotoče mělo obrovský výhody politický. Za prvý vláda za to nenesla odpovědnost a za druhý, jako kdo se do toho kolotoče pustil, kdo měl nejlepší informace. To ty bývalí šéfové, že? Tam nejde o vrchní ešelony komunistické strany, ale obchodní náměstky, ekonomický náměstky podniků a lidi, kteří byli na úvěrových linkách v bankách, to byli přirození vítězové revoluce. A když si vezmete tyhle ty karty, jak byly rozdány, no tak je prostě úplně jasný, co se dělo dál, co bylo jakoby nastavené na politické vítězství. Jaksi. Ale já tady prostě musím říct, že upřímně řečeno nelituju toho, že jsme se postavili, že jsme teda zachránili aspoň pár fabrik, jako zůstal po občanském hnutí zprivatizovaná Škoda Mladá Boleslav. Mohlo toho být nesrovnatelně víc a mohli jsme se mít dneska jako v téhle republice na rozdíl od Polska, Maďarska a dalších zemí jako úplně jako do značné míry ideální. No ale, jako, ale to už je pláč na to zlitým. Postupně dostáváme k tématu transformace, ale já myslím, že já jsem slíbil obecenstvu, že bude taky mít šanci zasahovat, takže já bych jim rád tu možnost dal. Položím teda poslední otázku, která trošku jako takovou obecnější, poté otevřu diskuzi všem obecnému fóru. Jak jsem na začátku říkal, ta tradice 89. listopadu začíná být dneska zejména z té levicové strany hodně kriticky nazíraná, zejména pro to, co přišlo po ní, ať už je to neúspěšná z hlediska levice, zejména radikálnější levice, neúspěšná transformace, restaurace politického kapitalismu. Spousta levicových myslitelů, aktivistů se dneska začíná spíš snažit zasahovat k tradici 68. Co to pro vás znamená? Co byste vy viděli jako, řekněme, něco, na čem může dnešní levicová politika stavět z hlediska 89. a nad čem z hlediska 68. Tak to je pro mne překvapení, že nějací myslitelé vycházejí z 68. roku a že je to levicový program, kteří to jsou. Já si myslím, že v této zemi se dá stavět na velmi málo strukturách a osobnostech, že my můžeme stavět hlavně na tom, do jaké křivky dospěl ten globální kapitalismus a jak je reflektován venku. A trošku se naučit myslet podobně jako některé teoretické tradice, které levicové, které na západě tyto věci odrážejí. My už máme šestý rok, nebo dokonce sedmý, když to počítáme od léta 2007, od americké hypoteční krize, tady nějaký globální problém. A v této zemi se nějak nereflektuje. V této zemi se najednou stále říká a ve všech částech politického spektra jenom s větším nebo menším důrazem, že když je
Když jsou nějaké problémy s volným trhem, tak zřejmě teda musí být víc, ještě volnější, protože do toho zasahuje nějaká byrokracie nebo nějaké chybné kroky. Když jsou problémy se zprivatizovaným majetkem, no tak asi budeme muset ještě víc zprivatizovat. Stále se pohybujeme v této rovině. Jsou tady malé skupinky levicové a rozhodně tím nemyslím KSČM. Ta osciluje ve svých nejnadějnějších výhoncích v takovém sociálně demokratickém pragmatismu, potom pragmatismu politickém funkčním a pak v určité nostalgii, která ji zajišťuje volební kontinuitu a nějaké ty pozice. A je to určitá sbírka na protestní hlasy, tak jsem to tam těm komunistům hodil. Žádná šance na nějakou transformaci levicovou odtud nevzniká. Ostatní skupinky jsou malé, jsou to v podstatě webové stránky, které rovněž ty nejzajímavější materiály přejímají ze zahraničí. No a jak jsem tady mluvil o tom New Left Review v roce 2000, ten šéfredaktor tedy byl nadšený z Fukuyamy, tento levičák, zatímco Fukuyama už v té době byl kritizován liberály a řadou konzervativců a vysmívali se mu jeho ploskému hegeliánství a tak dále, tak tento levičák ještě 11 let po vydání konce dějin to chválil. A v květnu teďka v New Left Review vyšel článek o konci kapitalismu a že je v naprosto bezvýchodné situaci. To uplynulo pouhých 14 let, čili se něco posunulo, ale je tam stejný šéfredaktor. Takže ten vývoj nabral nějakou takovou dynamiku. Já tu myšlenkovou dynamiku tady nevidím, je to spíš v rovině takové publicistické, někdy velmi inteligentní v některých směrech, mapující různé rozpory, ale to myslitelství levicové je buď takové okrajové, nebo ploché, nebo příliš akademické. Nepodařilo se to propojit jaksi s životem společnosti, takže nejlevicověji pak vypadá multimiliardář Andrej Babiš. Já nevím. Teda zaprvé, já souhlasím s tím, že prostě v každé změně a zvratu tohoto systému není jenom teda ta otázka toho zvratu, ale že prostě k dalšímu je i otázka kontinuity určitý. Z toho hlediska pokládám celkem za pochopitelný, že dejme tomu ti bývalí šéfové, ty náměstci a tak dále, byli těmi rozhodujícími privatizátory. Dobře. Ale prosím vás, já jsem dokonce přesvědčený, že pravděpodobně určitá část z nich, nevím jestli větší nebo menší, skutečně chtělo s těmi podniky hospodařit. Jenomže způsob, kterým byla provedená privatizace, ved k tomu, že přišli na to, že je naprosto nesmyslné, že daleko rychleji zbohatnou tím, že ty podniky v podstatě rozprodají a investují to do něčeho jiného, že je v podstatě teda vytunelují, jak se říká. To, prosím vás, se ukázalo jako výhodnější cesta pro ně, když chtěli teda jako nějakým způsobem. Je několik těch kapitalistů, který teda třeba vůbec bych nazval jako volili ODS nebo co, který se skutečně pokoušeli, já si jich hluboce vážím, který skutečně se pokusili držet ty podniky. Jo? Protože
skutečně byly a jsou do... Mimochodem, já ještě bych vybýval, vytýkal jednu věc té situaci k té cestě, která tady byla nastoupena. To je to, že nebyla dostatečně podporována situace menších podniků. Já mám například na mysli, já mám řadu přátel, který teda díky tomu, že jsem se pohyboval potom teda v těch kancelářských strojích, kde se byly ty programátoři a tak dále, kde prostě z těch jednotlivých dílčích programátorů, dokonce jeden nebo dva z té úzké skupiny Sdružení stávkových výborů jsou vlastně dneska podnikatele, kteří prostě skutečně vytvořili malé podniky velmi úspěšné v té oblasti, to mi potvrdí Venca Žák, že se tady vytvořily podniky prostě softwarové, které dokonce se dostaly na světový trh, že jo? Jo? Kde teda se rodil ten tohleto. S tím nedostatkem toho kapitálu je, a je tady klíč, já tu poznámku mám, já jsem posluchačům říkal, podívejte se, v každé revoluci se krade. Kradlo se ve všech revolucích, které tu byly předtím. Není žádná čistá revoluce, nevěřte. Ani francouzská prostě, ani americká, ani anglická, ani žádná. Všude se prostě teda měnili nějakým způsobem vlastnické vztahy, nastupovali noví vlastníci a tak dále. Při těch velkých zvratech tohle vždycky je. Otázka je, jestli se u nás nemohlo krást, a to je to, co tady Václav Žák říkal, méně, o tu třetinu třeba byla by nám dobrá. Jo, asi takhle to říkám. Jo. Ale prosím vás k tomu, k té situaci té dnešní levice. Zaprvé já teda jako generačně vlastně patřím k 68. Já jsem ovšem se s tradicí, kterou nesla Obroda například, rozešel proto, páč jsem toho názoru byl, že v podstatě ta garnitura, která reprezentovala politiku 68. zklamala, nestavěla se potom ani k tomu, jako držela se dál a de facto tím pádem a pohybovala se v té době velká část v jakémsi myšlenkovém objemu navázání nebo úplného obnovení toho, co tu bylo, to nebylo podle mě možné. Nemluvím o tom, že mě teda odpuzovalo, podobně jako tedy v plénech Občanského fora, příšerný diskuzní charakter, který tam vládnul. Jo, to mě úplně děsilo. Proto já jsem na ten fora raději nechodil a věnoval jsem se teda těm odborařům. Ale musím říct, že oni teda schůzovali, měli jisté techniky, ohládali techniky schůzování. Možná. Ale, což vypadalo tak jako ucházněně, když řekněme. I když, prosím vás, některé věci byly různé, které se absolvovaly tam pléna. Zvláště, když šlo o majetkové otázky. Musím říct. Ale, takže tohleto, ale teď k tomu, co tu říkal kolega Hekrle, já se pomůžu. Tak k tomu té nejasnosti teda rozbředlosti nebo co té levice, já mám pocit, že to je určitý také, podívejte se, všechny ty zajímavé myšlenky, které tady přinášejí jednotliví reprezentanti a teoretici toho, se týkají především kritiky současného stavu. Velmi málo, až skoro bych řekl mizivě, je tam teda nějaká představa postavení teda nějakého cíle pozitivním způsobem. Z tohohle hlediska se mně líbí v poslední v těch literárních novinách byl článek polského, nějakého, já si nepamatuju, jak se jmenuje ten časopis, kritika političná, že jo, který racionálně, prosím vás, říká, že se musí začít s malými věcmi, že teda to potřebuje budovat od spodu. Samozřejmě bylo by krásné, kdybychom měli teda jasný cíl, jako, nebo vizi, nebo něco takového,
Ale ono dneska nikomu není jasné, jakým způsobem ta krize tedy toho současného kapitalismu bude řešena. Jakým způsobem ji může řešit. Prosím vás, budeme se, a v tom případě se budeme vracet až teda, dejme tomu, k VŘSR, se tomu říkal, k říjnové revoluci, tedy v Rusku, která podle mého názoru byla slepou uličkou. Slepou uličkou a nesouhlasím s těmi, kteří tvrdí, že ten režim potom byl nějaký protosocialistický. Podle mého názoru nebyl. Zdegenerovalo a tady je to nebezpečí prostě okamžitého zvratu, podle mého názoru, takovou radikální revoluční cestou, protože vytváří prostě velmi rychle nové elity a teď je otázka, jestli to elity, které se stávají výlučným klubem a ústí potom až teda v nějaké, ať tedy diktátorské nebo prostě jiné cesty. A zdá se mi, prosím vás, že my si vždycky, ono, k tomu, aby se uskutečnila změna, jsou vždycky zapotřebí nějaké iluze o tom. Ty iluze jsme měli je tady všichni a bylo jasné po určité době, že nejsou splnitelné. To už tady bylo konstatováno. Jo? Ale bez těch iluzí by ty lidi do toho obvykle nešli. Tohle je nutné si uvědomit. Že? Čili ten problém toho rozčarování tam vždycky asi bude. Jo? Ale přesto všecko si myslím, že tedy by měla být, bychom měli hledat, jenomže to hledání té cesty je dneska obtížní, to už tady hovořil o tom globálním charakteru toho světa. Pro nás podle mého názoru je snaha pokusit se teda prosazovat takové věci aspoň v rovině Evropy. Jako prostě většího možného hráče. Já nevidím jinou cestu. Vidím to jedno nebezpečí, že při rozevírání nůžek může být donucená populace k novému výbuchu prostě jakéhosi revolučního násilí. A já už, prosím vás, bych se bál dál. Děkuju. Tak ta původní otázka zněla, jestli jsem ji dobře rozuměl, jestli je rok 68 možnou inspirací jaksi pro... A nebo 89. No. Alternativa, jasně. Tak já teda osobně musím říct, že si to nemyslím. Jednou jsem diskutoval s panem profesorem Šikem a ptal jsem se ho, co si myslí, že by se stalo, kdyby ty tanky nepřijeli. Jako. Cože? Byli bychom prostě uvázaný ekonomicky na špagátě. Ne, to on na to neodpověděl, prosím, že jo, protože na to se je dost dobře odpovědět nedá. Proč? Protože ten okamžiku, jakmile zavádíte ekonomický systém v režimu, kde není politická svoboda, že jo, to Česko bylo satelitem, jo, ze základní pozice České republiky byla satelit vůči Rusku, že jo. Takže to řešení, které tenkrát Šik navrhoval, bylo řešení vlastně jakoby hledání maxima možného v omezených poměrech. A v okamžiku, jakmile ta politická kontrola přestává, tak prostě tyhle ty recepty typu jako podnikové rady v závodech prostě nejsou žádným řešením. Takže to řešení do budoucnosti, který se má hledat, a nevím upřímně, jestli jako bude levicový, no tak vycházejme z toho, že je to tou základní hodnotou levice je tematizování otázky rovnosti. A potom je třeba se dívat na takový práce, jako je ten Thomas Piketty, který prostě analyzuje, jako jestli je, jako jakým způsobem je udržitelný chod těch finančních institucí, pokud prostě výnosy kapitálu z těch spoření jsou vyšší, než je prostě možnost vydělat si jako prostřednictvím podnikání nebo jako zaměstnání. A to znamená, že je třeba nastavit nějakým jiným způsobem jednak transparenci těch hospodářských vztahů, je třeba maximálně omezovat možnosti korupce, které jsou doopravdy
děsivý, ale je třeba zase zároveň říct, že za posledních 10 let se v tomhle ohledu udělal obrovský kus práce. Skoro nikdo si toho nevšímá. Parametry transparentnosti těch tzv. Daňových rájů dneska jsou něco úplně jiného, než byly před 7 lety. Ta krize, která vypadá jako něco, co je výslovně negativního, tak ona přinesla zároveň prostě tlak na to, aby se určitý věci začaly napravovat. Bohužel Obama je slabý prezident. Kdyby byl Obama silný prezident, tak prostě zatočil a nastavil ty světové instituce tak, že by mohly fungovat mnohem líp, než fungují dneska. Já chápu, že to asi není pro radikálně myslící z vás, kteří chtějí skoncovat s kapitalismem, že to není nic povzbudivého, ale já se domnívám, že to je trošičku aspoň jako cesta, která by domyšlená do důsledku nemusela být tak strašlivá. Děkuji moc. Tak já bych teďka rád otevřel prostor pro vaše diskuzní příspěvky, komentáře. Tak prosím jenom stručně jméno a vezměte si slovo. Je vás tu hodně. Budete chodit s mikrofonem? Tak počkejte vždycky na mikrofon. Dobrý večer, Jan Černý. Ta první otázka Michala Kopečka směřovala k tomu dělení na levici a pravici, nebo kdy se objevilo, jestli vůbec se objevilo dělení na levici a pravici. A ta debata, zdá se mi, spíše ukazovala nějaké dělení uvnitř levice, logicky vzhledem k obsazení těch řečníků. A zvláště se mi teda zdálo, že jaksi Václav Žák tady reprezentuje nějakou, řekněme, levicově liberální pozici a Martin Höckerla nějakou radikálně levicovou pozici, která vychází asi z nějaké marxistické hermeneutiky podezření aplikované i vůči těm liberálním institucím. A vzhledem k tomu, do čeho vyústila ta debata, do toho teda současného stavu, by mě zajímalo, zda si třeba právě vy dva jako snad reprezentanti určitých ideových proudů v rámci levice dovedete představit spolupráci těch proudů. Tedy konkrétně si bych se třeba mohl zeptat Václava Žáka, jak on se teda dívá na radikální levici, která právě vychází z kritiky kapitalismu a zda si myslí, že teda dohromady tvoříme nějakou jednu levici, která se má o něco pokoušet a podobně Martina Höckerla, jak on teda se dívá na tu, na ty levicové liberály a na to, zda teda máme společně se o něco snažit. Já odpovím stručně, pojďte se ode mě být. Já jsem přestal radikální levici číst, já nevím, před nějakými 7 lety, jako. Takže prostě, abych dovedl zhodnotit, jak vypadá situace v tomhle myšlenkovém světě, dneska to neumím. Tak já jsem prostě přišel k názoru, že to, co mě konvenuje asi nejvíc, je dívat se na ten svět tak, že instituce jsou semafory, který dáváte do společnosti a zároveň k ním dáváte jaksi interpretaci toho, co znamená zelená, červená, žlutá. Jako. A kvalitní nastavení těch institucí, které korigují nebo omezují jednání těch lidí, je tím, co vytváří předpoklady pro možnou kooperaci. A bez té možnosti kooperace jako není možné myslet, že by mohl ten svět nějakým způsobem fungovat. A pokud někdo přichází s tím, že vlastně o instituce nezajímají, jak se je radikálně přetvořovat, tak se obávám, že nedokáže domyslet důsledky toho, co by z toho mohlo vyplynout. A to znamená, že spolupracovat teda nemůžeme? Nebo... Ale tak jako spolupracovat asi můžeme, jako, no, ale otázka je, ať na to odpoví Martin. Takhle, evidentně Václavu Žákovi se do té spolupráce nechce. Protože neví, do čeho jde, když to 7 let už nečetl. To je 7 let neštěstí, zřejmě. Já si myslím, že ta spolupráce samozřejmě možná je. A bude i nutná, pokud budeme vystaveni nějakým nacionalistickým, rasistickým a podobným masovým hnutím, tak
se všichni liberálové a mnozí konzervativci možná přidají k těm občanům, kteří se tomu postaví. To je snad naše povinnost a v takových situacích nebudeme zdůrazňovat své rozdíly. Nevíra v instituce nebo jejich přebudování, já nepodceňuji instituce. Instituce je důležitá, mám nějaké i kulturologické vzdělání a vím, jak tvrdě fungují kulturní vzory a dokážou člověka vést životem i společenským, i politickým. Ale problém je v tom, že ta krize toho kapitalismu, ta šestiletá nebo sedmiletá, o jaké jsme mluvili, prostě není zastavitelná, tentokrát není zastavitelná větší transparentností, větším vynícením korupce a podobnými institucionálními faktory, protože problémem toho kapitálu je ten kapitál sám. To přece nevzniklo náhodou, že se stěhuje ta výnosnost do těch finančních bublin. No ta se tam stěhuje, protože že se rozvírá ta nerovnost, protože kapitál nemůže vydělávat dostatečně v té reálné ekonomice, jako normální podnikatelé. Tak proto musí nafukovat ty bubliny. Tam ovšem jsou vítězové jen velmi malá hrstka lidí. To jsou někdy zlomky procenta, ale pořád hrají tu hru a mají ta aktiva. Že to bohatství se počítá v těch akcích, které zítra nemusí mít žádnou cenu. Ještě dá se na rozdíl od bezdomovce udržovat ten dům ještě, reprodukovat ho, ale je tady problém. To není, že se to řeší od roku 2007. Zhruba od konce, od přelomu 70. 80. let, a to je významný benzník, možná významnější se ukáže být než rok zázraků 89, prostě roste počet finančních a jiných krizí a každá další je hlubší a delší. Takže tam bylo mnoho způsobů, jak k tomu přistupovat, třeba tisknout peníze, dávat levné úvěry. A co s těmi úvěry? Ty banky si kupují státní dluhopisy. Pak se zase škrtá, aby se vyřešil fiskální problém. A tak to jde stále dokola. Čili my to řešení nemáme, ten problém je. A jak nám teď pomohou instituce? No my ty instituce musíme nějakým způsobem transformovat tak, abychom pomohli té reálné ekonomice fungovat. A v transparentnosti to nevidím. Nebo v pozavírání 50 korupčníků. To je najmí. To připomíná právě ten minulý režim. Prostě zavřeme nějaké kádry. Nebo nějaké sesadíme a dáme tam lepší kádry. Nebo bude lepší usnesení nějakého 25. sjezdu. Čili to byla institucionální cesta, to se nepodařilo. Ten kapitalismus je mnohem životnější než ta slepá ulička toho kapitalismu státního pod komunistickou fanglí. Ale spojit ano, přemýšlet takto společně asi nebudeme. Já nevím, prosím vás, já se domnívám, že ta kooperace nějaká tu asi nutná bude, ale především to vysvětlení. Já nemám tady takové hluboké teoretické zázemí. Pro mě je otázkou, že ten problém, že oproti reálné ekonomice ta virtuální ekonomika prostě obrací kapitál mnohonásobně víckrát,
je v podstatě, já si to vysvětluju, to je princip letadla. Proč je možný princip letadla? Protože obrovským způsobem stoupla produktivní síla práce, která je uváděna dneska do pohybu už nejen i ta nakupená práce, která tady je v té minulosti, je zužitkována bezprostředně. To umožňuje ty obrovské zisky a z toho. A ti, mimochodem, kteří jsou nazýváni louzři, to nejsou teda samozřejmě jenom teda ty dělníci, jo, který tady na to dopláceli. Prosím vás, ti se na tom nepodílí, nůžky se otvírají, čili já tady vidím prostě ten problém, jakým, ale já nevím, protože bohužel tedy moje ekonomické vzdělání a i filozofické vzdělání je hanebné, takže oproti celé řadě lidí, kteří tu sedí v tom plénu, takže prostě jakým způsobem přerušit ten provoz tedy toho letadla, který tu funguje, tak se mně zdá, jaká opatření tam je možné udělat. Na jakých opatřeních je možný se zhodnout. Já pokládám za neudržitelnou tu skutečnost prostě rozevírání nůžek. Protože podle mého názoru se spěje někam k nějakému neofeudalismu nebo k něčemu takovému. Nebude-li to zastaveno. Děkuju. Další přihlášky k otázkám. Jedna, dva. Jo, já bych měla otázku na pana Pleskota a přímo ještě bych se vrátila k tomu prostředí ve fabrikách a dělnickému prostředí v roce 89 a chtěla jsem se zeptat, jestli do jaké míry tam rezonovaly nějaké myšlenky nebo inspirace polskou solidaritou a jestli vůbec o tom se mluvilo. Polskou solidaritou? Jo, jistě bylo to známé a kromě toho my jsme se vědomně tedy do určité míry učili a poučili tedy z výsledků boje polské solidarity, která byla daleko bojovnější, ale která se pokusila postavit se jako politická strana potom a my jsme v tom viděli prostě nebezpečí pro vlastní odborové hnutí. Podle našeho názoru to odborové hnutí mělo jinou funkci než politické strany. A byli jsme toho názoru, že taky polská solidarita na to do určité míry dojela. Podobně jsme se učili z toho, že nebylo moudré, když se v Maďarsku odbory roztříštili. My jsme se pokoušeli, což se nám podařilo tedy, a díky tomu jsme byli dost rychle akceptováni mezinárodním odborovým hnutím, že jsme prostě sebrali teda tomu starému režimu prostě celé odbory. Jo? Což bylo naším cílem. Že, prosím vás, tak klesla odborová organizovanost, je druhá věc. To já jsem doufal, že se podaří udržet o něco víc tedy, že se podaří udržet možná 20-30% průměrnou organizovanost a ve některých velkých závodech i 80-70. Což teda Škodovka náhodou dokumentuje, až tam je 90% organizovanost. Ono to u těch velkých závodech je daleko jednodušší. Mohl bych ještě říct jako malou poznámku k tomu, co říkal Martin. Podívejte se, paralely nejsou přesvědčivé, ale čistě jenom herně, řekněme. Podívejme se, jak vypadala situace na druhé půlce 19. století. Tak ten proces koncentrace kapitálu a vytváření vlastně oligopolitických, monopolitických struktur byl tak razantní a tak jako přesvědčivý, že to vypadalo, a proto Marx, který to analyzoval, to vypadalo tak jako jasný, že prostě během pár desítek let ten majetek budou vlastnit jednotlivci a pak bude prostě třeba jenom do těch jednotlivců cvrknout prstem a v tu chvíli prostě ten majetek bude vlastně všeobecně k dispozici. A teď najednou přišli ve Spojených státech s tím, že rozkulačili Rockefellerovy Standard Oil. To znamená, politika se postavila ty šílené ekonomické moci. Si uvědomte, jako jaký vliv Rockefeller v té době v těch Spojených státech měl. Že jo? A politika dokázala
přejmout zákonodárství a doopravdy rozkulačit ty monopoly. A pak, když přišla krize v 30. letech, tak ta americká koncepce šla přes tu transparenci. Zavedla se komise pro cenné papíry a ta komise pro cenné papíry dokázala nastavit semafory, aby se oddělilo podnikání od podvodu. Aby bylo třeba dopředu deklarovat a na základě ty předem dané deklarace dovést rozlišit, jestli to, co se s těma podnikama děje, to znamená ty jejich nepřátelské převzetí a tak dále, jsou jakoby podvodným záměrem od počátku, anebo jsou doopravdy výsledkem podnikatelského neúspěchu. A tohle znamenalo obrovský impuls a rozvoj pro ty Spojené státy. Ten samý problém řešili v Evropě fašismem, v Rusku ho řešili komunismem. Obávám se, že prostě to transparentní řešení Spojených států, založené na informacích, proti těm řešením evropským a řekněme euroazijským v tom svazu, se ukázalo jako nesrovnatelně produktivnější. Čili říkám znova, jako není možný vstupovat do stejné řeky, čili ta situace dneska je jako jiná. Ale já myslím, že tady jsem chtěl říct, jako co znamená to instituční přemýšlení, jako hlediska jaksi zvládání problémů, před kterými ten svět stojí. Dobrý večer, Patrik Eichler. Já navážu na Igora Pleskota nejdřív stručně. A co jste dělali pro to, aby tu odborovou organizovanost se udržet podařilo? Jo, aby to pak Michal Kopeček mohl analyzovat jako historický pramen tu dnešní debatu. A pak ještě jednou na všechny. A to je, já si myslím, že tady vlastně ještě nezazněla, nebo jsem nezaslechl o jedné, po mém soudu vlastně významné levicové tradici, která přímo s listopadem souvisí. Protože to bylo 19. listopadu 89, kdy bylo tedy vydáno prohlášení o obnově činnosti Československé sociální demokracie. Ta tradice tady objektivně byla v disentu, máme manifest 100 let českého socialismu, který přímo odkazuje k Břevnovskému sjezdu zakládacímu sociální demokracie. Máme tu Rudolfa Batěka, pak samozřejmě ty peripetie s ním pak jakoby nepatří do téhle debaty, ale ten člověk se k sociální demokracii hlásil. Pak tady máme ten 19. listopad, vlastně dřív než kdokoliv jiný, jakoby po tom 17. listopadu zakládá nebo obnovuje činnost sociální demokracie. Petra Buzková třeba se dá zmínit. A nakonec v těch volbách 92 Československá sociální demokracie, i když se k té 5% hranici tedy blíží z druhé strany než občanské hnutí, tak neskončí výrazně hůře než občanské hnutí, když to zakončím jednoduchým ostnem. Tak možná, jak jste vnímali tu tradici sociálně demokratickou mezi 19. listopadem 89 a polovinou roku 90, když se vlastně vrátíte do té pamětnické role. Díky. No, ale tady byl dotaz na levici a vy hovoříte o sociální demokracii. Já jsem to vnímal pozitivně, protože my jsme se vraceli do Evropy a tak jsme chtěli mít taky sociální demokracii, jako mají všichni. A to se nám podařilo. Jo? Fakt je ten, že tady byla tradice domácí, silná, všechny možné proudy, včetně Modráčkova, toho družstevního. Sociální demokracii historicky dynamizovalo i to, že byl považován za jí blízký první československý prezident Masaryk, respektive jeho dcera. Že? A visí v Lidovém domě stále. Já se domnívám, že to byl pozitivní také z toho důvodu, že jsme se měli čeho chytnout. V určitých zlomových okamžicích, jako byla půlka těch 90. let, že ta sociální demokracie tlačila z druhé strany vrat. Teda. A částečně se podařilo vyrovnat tu jednostranou neokonzervativní a neoliberální argumentaci.
této zemi. Takže ano, ale já se přikláním spíš k myšlence, kterou tuším vyslovil Fausto Bertinetti, jehož politické uskupení zmizelo v propadle dějin, o dvou pravicích. Jedna ta pravice skutečná, jak ji známe, a druhá taková veselější, ekologičtější a flexibilnější, kterou je sociální demokracie. A já si nejsem jistý, jestli ta naše sociální demokracie je opravdu veselější. Ještě má před sebou nějaké úkoly. Nejsem expert na sociální demokracii. Toť vše. Prosím vás, tak to je otázka, co jsme udělali pro ty... My jsme, prosím vás, ten problém skutečně... My jsme si byli vědomi toho problému, my jsme museli jít cestou odborových svazů a museli jsme udělat tam, prostě svoji roli hrály taky peníze. To uvědomte si, že tedy formálně já jsem disponoval 17 miliardami korun, což byl finanční majetek, já jsem tomu naprosto nerozuměl a nechtěl jsem to a snažil jsem se teda někoho najít, kdo by to zvládnul. Bohužel jsem nenašel takového člověka, poněvadž ti, kteří by to zvládli, se snažili podnikat sami na vlastní pěst, že jo, a na některé nabídky, které tu byly, nenašel jsem člověka, který by našel jako tu čest svoji v tom, že by udržel tento majetek, o kterém já jsem později řekl při určitých situacích, že to je něco jako fond vdov a sirotků, který prostě tady je svěřenecký a s kterým by se mělo zacházet. My jsme nemohli dosáhnout toho, aby centrála měla tento majetek, protože jedině za cenu prostě toho jsme nám podařilo, pač ty odborové svazy všechny chtěli mít svoji základnu. Dostali všechny právní subjektivitu. Právní subjektivitu dostali i základní organizace. Takže s tím manipulují. To je první věc. Druhá věc je, že nebylo stavu odporovat ona je vlně prostě tedy onoho, že odbory jsou zbytečnou, to už to bylo konstatované, záležitostí, kterou tady přes původního zvrzení v 68. v podstatě držel Václav Klaus. Václav Klaus v 68. totiž mluvil pozitivně, on bude chvíli vždy poznamenat jednou. Jo. Ale tady prosím vás byl nápor, že to je zbytečná organizace. A já vám teď povím reálnou anekdotu. Přijela jsem delegace americký AFL-CIO. Byl to náměstek šéfa. Ten jel s náma po prostě jednotlivých krajských shromážděních odborů a na Hradecku došlo k této situaci. On mluvil, vykládal o tom, jak prostě co mají ty dělníci dělat a tak dále a skončil a povstal kluk, kterého jsem znal, který plně podporoval teda stávkové výbory a organizaci odborů a vstal a říkal, a může nám pan Jesse Smith odpovědět, kde studoval večerní univerzitu marxismu-leninismu. A teď celý to shromáždění strnulo, já jsem se začal smát, až mě to došlo velmi rychle, o co ne. On totiž používal termín proletariát, mluvil o solidaritě, ten americký místopředseda, jo. A to bylo, prosím vás, slovo nejen socialistický, ale slovo sociální bylo podezřelé, jo? Čili tento nápor, bohužel, já jsem na to varoval a to se mi nepodařilo, to je moje chyba. Chtěl jsem být asi důraznější, já jsem říkal, jestliže tedy západě, na západě ty země, které měly kontinuitu,
měli i kontinuitu odborovou určitou, takže oni přes to oslabení mají to vědomí tady. Tady byla přetržitost, my musíme lidi jim učit a vysvětlovat. Měl jsem prostě rozsáhlý vzdělávací plán, který mi prostě odborují předáci zamítli. Že jo, nepodařilo se mi ho prosadit. Byla to možná moje chyba, měl jsem víc o tom mluvit. Možná, že jsem měl vystupovat víc prostě k obecným politickým otázkám. Já vám o tom začne pochybnosti, zda by se mi to podařilo. Jednak dejme tomu i třeba k určitýmu osobnímu omezení, ale to. Tak to je k té otázce těch odborů. Prosím vás, uvědomte si, že to byl nápor a že tedy v celém jaksi světě teda západu pokles členství odborů byl velmi značný a je. Jsou ovšem různé tradice, zvláště v románských zemích, kde je tradice anarchosyndikalistická, kde sice mají i přes dnešek menší organizovanost, ale tam je obyvatelstvo zvyklé, že při různých akcích vychází do ulic masově a demonstruje při řadě případů velmi radikálně. My jsme spíš orientováni na ten, bych řekl, německý, případně skandinávský model, výrazněji na ten německý model. Taky musím říct, že od německých odborů jsme měli velmi značnou podporu. Že jo, i ideovou, bych řekl, v té rovině nešlo teda o peníze. My jsme mimochodem peníze dost odmítali. Jednak jsme měli dostatečný majetek tady, že jo. Bohužel došlo i k tomu, že tady vznikly že docházelo k určitému štěpení až profesního charakteru, protože my jsme nesouhlasili s koncepcí profesních odborů, ale oborových, v rovině teda jednotlivých těch, až k principu, pokud možná, což se nepodařilo, jak se ukázalo hned, jeden podnik, jeden odborový svaz, jedna odborová vlastně organizace. A mimochodem, tady jsme měli určitou válku s vládou, protože ta ve jménu jaksi poli toho přístupu všestranného a řekl multipřístupu, že jo, nám tady dala, já jsem kvůli tomu zákonu o tom, jak budou organizovány odborové organizace na podnicích a s tím způsobem, jakmile tam vzniknou dvě odborové organizace, já jsem si tedy neuvědomil, že to bude tolik štěpení profesní. Já jsem se bál spíš žluťáckých organizací založených zaměstnavateli. Že jako proti, a což se taky, ale to ku podivu se tady tolik neudrželo. Tento proces, i když takové pokusy tu byly. Pojďte se, je to celkový přestup. Bohužel, možná, že je, že možná, kdyby ty odbory byly bojovnější na začátku. My jsme podporovali linii občanského fóra. My jsme vědomě jako nechávali politické otázky, zvlášť té první otázce, tedy občanskému fóru, a my jsme se soustředili na vybudování odborové organizace. Tak, to je tohleto. A pokud se týká těch sociálních demokratů, jelikož jsem sociální demokrat, prosím vás, je to otázka mé rodinné tradice. Já jsem se domníval, že vstupem do sociální demokracie splácím určitý dluh, až svůj účet s komunistickou partají jsem si vyřešil teda po té odborové stránce tím, že se podařilo teda zlikvidovat tu bázi. No občas jsem jako na tom sporný, zda to bylo totové rozhodnutí, zda byl jenom sentiment. Domníval jsem se, že jsem něco dlužný svým předkům, kteří teda žili a umírali i za sociální demokracii. Takže je to trochu sentiment, ale já nemůžu říct, že bych byl spokojen. Nemohu říct, že patřím k těm, který remcají. Takže to je to málo, já to chápu. Díky. Tak jenom pár stručných poznámek. Podívejte se. Já si moc neuvědomuju, že bych nějak řešil problém sociální demokracie v těch prvních dvou letech 90-92. Jako ty
ona nebyla zastoupená v parlamentu, že jo, tehdy. A ty lidi, kteří se jakoby k ní hlásili, tak se lišili v otázkách přístupu k Německu. Vlast tenkrát bylo důležité udělat s Německem tu česko-německou smlouvu, kterou Jiří Dienstbier připravoval. Druhá věc byla privatizace, jim se prostě ten zahraniční kapitál skutečně nelíbil a prosazovali ten employee stock ownership program, zaměstnanecké akcie. A to nám připadalo jako, že je, to si nevyberete, že jo, tak jako pokud jakoby ta Škodovka Mladý Boleslavy prosperuje díky tomu, že tam přitekly miliardy investic, že tam přišlo řízení ze západu, který je učili řídit kvality, že dostali k dispozici servisní síť po celém světě, že dostali k dispozici trhy jako po celém světě, no tak je vám prostě jasný, že tohleto zaměstnanci doopravdy ze svých úspor nezařídí. Tak prostě protože nám ležel na srdci zejména jakoby budoucí osud a profitabilita těch podniků, tak jsme se prostě na ten koncept dívali skrz prsty. Mohli byste mi nabídnout, že by jakoby ten vývar dostali jiný lidi do ruky, než který ho dostali přes tu podobou privatizaci. Měli byste nepochybně pravdu, ale nevím, jestli je to úplně to nejpodstatnější. Takže. Děkuju. Poslední šance na intervenci z publika. Bude nevyužitá. Tak. Ondřej Slaček. Tak já chvíli běžím. Ondřej Slaček, já mám tři otázky, ale když tak si vyberte, na kterou chcete odpovědět, nebo oni vlastně, já myslím, že jsou tři, ale možná někde odpovědět jednou odpovědí. Vlastně hrozně důležitou věc, to je říkal i pan Pleskot, když mluvil o těch podezřelých slovech, o tom, že vlastně v 90. letech byla velká část té tradiční levicové retoriky v podezření, ještě na konci 90. let bylo v některých skupinkách radikální levice, debatovalo, jestli dát na plakát slovo kapitalismus, nebo jestli to je už moc, jako jestli se tím nediskredituje. Vlastně dneska už ta slova zase běžně používáme. Ta první otázka by směřovala, nemůžeme se přece jenom z té jisté, z toho období defenzívy v něčem poučit. Není vlastně, můžeme jenom bezproblémově obnovit tu tradiční levicovou rétoriku, anebo bychom ji měli něčím jako doplnit, používat třeba, naučili jsme se používat nějaká další jiná slova. Ta druhá otázka, opakovaně tady padlo, že velkou slabinou české, asi nejenom české levice, je ta koncentrace na kritiku, na kritičnost, absence vlastně silného pozitivního programu. Takže se chtěl, kde vidíte nějaké možné základy takové pro rozvíjení pozitivního programu? Jako čeho se můžeme chytit, nebo na propracování čeho bychom měli klást důraz? A to možná souvisí i, jako abych to vrátil zase k té historické debatě, tady vlastně padlo tři základní alternativy, ta jako nějaká verze privatizace do místních rukou, nějaká privatizace zahraničního kapitálu a nějaká verze, řekněme, zaměstnaneckých akcí. Viděli jste někdy během těch debat o ekonomické reformě nějakou jinou smysluplnou alternativu? Tady byl někde hlas. Nebo nikdy. Tak dobrý den. Já bych chtěl navázat jenom na ten problém transparence, který tady zazněl jako možného řešení vlastně jakoby problému toho kapitalistického trhu. A já si myslím, že jakoby strašně často se problematizuje transparence, teda průhlednost, ale podle mě ještě jedno druhý důležitý slovo, a to je přehlednost. Jinými slovy, často se pokrytecky poukazuje na to, že informace jsou dostupné, ale zapomíná se na to, že nejsou přístupné, že nejsou, jakoby, zapomíná se na nějakou vrozenou limitaci, která vyplývá vlastně jakoby z kognitivní kapacity
těch lidí, kteří s těma informacemi pracují. Myslím si, že to je něco, co se dá možná aplikovat i třeba na ten porevoluční vývoj. Tak jenom k tomu problému té přehlednosti versus průhlednosti, jestli by se... Díky, takže poslední kolečko. Tak existuje také obchodní tajemství, že? Čili nejenom, že ty informace jsou nepřehledné, ale některé jsou jednoduše nedostupné. Širší veřejnosti, pokud uvažujeme spravedlivou nebo demokratickou společnost jako takovou, která vidí do věcí jaksi kolektivně nebo nahodile, řekněme, tak to by byla nezbytná podmínka, to moc nejde, protože jsme v systému, kde jsou nějaké zákony konkurence a to by bylo obnažování štítu před nepřítelem. Že? Ale tady je třeba Václav Žák bude hovořit jistě o institucionálním zajištění té transparentnosti. Jo, já jsem jenom, ještě bych k tomu poznamenal, jak tady byla ta diskuze o oligopolech na konci 19. století, pak přišla hospodářská krize a zase se provedly další úpravy. No ale mezi těmi oligopoly a tou hospodářskou krizi byla první světová válka. Kolik to bylo mrtvých? 20 milionů. To je provázáno s tím, jaké vznikly investiční možnosti pro kapitál a jak se mohl diverzifikovat. A po těch 30. letech přišla druhá. A po té druhé jsme tady měli permanentní zbrojení, což mělo velký ekonomický význam. A to trvalo v podstatě až do těch 80. let. Čili to jsou, nevím, tak možná zbrojení a války jsou také instituce z hlediska kulturologie, jsou a měly velmi významný regulační charakter. Jen nevím, jestli je to přijatelné. Ondřej, ty nás nemáš rád, tak to byly tři otázky. Slova. Zakázaná slova nebo nevhodná slova. Nezabývejme se slovy, zabývejme se realitou. A jak ji nejlépe pojmenovat? A přitom se ukáže, že některá stará slova jsou prostě neobejitelná. Protože byla v nějaké tradici definována, zase jiná tradice je musí předefinovat a třeba i přejmenovat. Program. Já si myslím, že postup vždycky něco je taková představa, že někdo vymyslí nějakou ideální společnost, že to dá na kreslící prkno. A pak to vybarví na nějaké počítačové grafice. Všichni se tím nadchnou a pak za tím budou. Já si myslím, že program vzniká jaksi za chodu, v procesu, v potýkání se s tou realitou. Se sestavuje postupně jako pucle. Ten se nedělá úplně takhle jako předem. To je typicky utopická metoda. Jestli jsme se setkali s alternativou v roce 89, nesetkali. Ve světě. Zás nejdřív těm Ondrovým slovům zakázaným. Zás já pokládám něco takového, že jsou pojmy, ke kterým se dospělo a které nějakým způsobem, odpusťte mi, vyjadřují naše lidství. A já pokládám za příšernou věc diskreditaci těchto pojmů. Minulý režim například diskreditoval takovýmhle způsobem slovo solidarita, což je obrovský lidský slovo. V současné době mě velice dráždí poznámka o pravdoláskařských těch. Pokládám to za urážlivý,
Já mohu Havla, nikdy jsem si nesedal na zadek před žádným prostě žádnýma autoritama ani celebritama. A kritizoval jsem Havla už tehdy v některých věcech. To je prosím vás vedlejší, ale pokládám to za ostudné, za hanebné, jestliže lidi takovýmto způsobem diskreditují podle mě ideu určitou. A já to vidím jako ideu, já tu vidím jako jakýsi historický vývoj lidství, kterým podle mého názoru tedy je onen nedůvěřivě vraný socialismus, teda v jeho jako pokračování. Jo? Dobře, poznámku prosím tě ještě k tý, ty jsi říkal, že tady byla ta alternativa. My jsme měli ještě jednu věc, která se netýkala jako způsobu, nebo se týkala možná způsobu. Odbory si prosadili původně, že se vyjadřovaly ty jednotlivé organizace k projektům a k jejich charakteru a opírali se o znalost podmínek těch lidí, kteří pracovali v těch závodech. Prosím vás, vláda to zatrhla. Jen nejsilnější odborové svazy, většinou průmyslové, to prosím vás stáhli ještě asi 2 měsíce. Přes ten květen, kdy to prostě vláda zakázala. Je nutné říct, že prostě za 4 měsíce se vláda obrátila na odbory, aby jí pomohli vyloučit některé uchvatitele těch podniků prostě z bývalého vedení. Že jo, a požádala teda o to usnesení. Takže jenom upozorňuji, že tady ty odbory se pokoušely ještě nějakým způsobem ovlivnit i tu budoucí privatizaci. Jestli to bylo, do jaké míry to bylo reálné, prosím. Ale mimochodem byla šance, aby bylo víc těch podniků, jako byla ta Škodovka. Já souhlasím s tím, že tam šel kapitál zvenčí. A mimochodem byl tam i teda ten vliv toho postavení, který měli německý odbory, teda, díky teda tomu jejich zákonu a tomu postavení, který tam byli. Prosím vás, s těma informacema, s tím programem. No jo. Tam je jeden problém ještě. Schopnost s těmi informacemi pracovat, prosím vás, to není přece jako věc, která je daná od přírody. V té komplikované situaci, které ty informace tady jsou lidé schopni prostě je dešifrovat v řadě případů a najít si je velmi těžko. Nemluvě o tom, že současný systém prostě vede k všeobecnému zblbnutí, který tady je propagovaný, který celý spotřební systém, prosím vás, podporuje. A ten spotřební systém je podle mě spojen skutečně s tím, s tou fází toho kapitalismu, který tu je. A tento spotřební systém mimochodem taky ukazuje, že narazí pravděpodobně na bariéry. Nejen bariéry, bych řekl, sociální, ale i bariéry ekologické. Že jo, čili ta otázka toho, proto prosím vás, ve všech historiích vždycky se tu objevují zjednodušené jako koncepty, které teda jsou dávány lidem jako nějaký program, protože tomu nějakým způsobem porozumí a získá to nějakou masovou podporu. A je to obvykle spojený s černobílým viděním. No, PR manažeři učí, jako nikdy neodpovídej na otázku, kterou dostaneš. Vždycky ten prostor využijí tomu, aby řekl, co chceš. Jo? Tak já využiju tady tuhle tu obezličku k tomu, abych přešel ty otázky. Já si myslím, že otázka rozebírajících se nůžek a ta situace, která teďka jako v tom světě nastává, je věc, která je nová a která je prostě palčivá a bez ohledu na to, jestli je člověk zastánce levého nebo pravého vidění, tak jako musí nutně uvažovat o tom, že dochází do situace, kdy se bude destabilizovat společnost a budou to prostě muset řešit jako úplně všichni. Ty otázka je, v jakých parametrech to řešení je možné hledat. Čo? Já si pořád myslím, že když se začne uvažovat o nastavení
instituci už jsem tím protivný, ale jako řekl bych, že jako takhle se s tím nedá zacházet, jak bohužel předvedl jako Martin. Mezi tím, co se dělo ve Spojených státech na konci 19. století a první světovou válkou, bych byl velmi obtížně viděl nějakou korelaci. Myslím, že ty zdroje toho, co se jako šel svět do první světové války, neměly s tou situací jako téměř nic společného. Jako, podle mě, ale to bychom museli si na to asi udělat jako jinou debatu. Takže jako já bych viděl opravdu v tom, ty analýze, jako je ten Piketty, to vám vřele doporučuju se na to podívat. Jako prostě v té historii se neobejdete bez toho, že byste se pokoukli po nějakých teoretických základech, protože oni vám umožní jako nějakým schématem se koukat do té minulosti i jako prostě zahlížet možná řešení do budoucnosti. Tady podle mého názoru existuje celé dějiny 90. let, které vlastně nebyly nikdy napsané. Jako existují v tom jenom jako nějaké jako malinké sondičky, které dělali studenti Karla Kouby v rámci jeho přednášek o institucionální ekonomii. A pokud se prostě s tím teoretickým instrumentáriem té teorie budete dívat na ta 90. léta, tak si myslím, že budete psát nebo budete rozumět podstatně lépe tomu, co se tady v té době odehrávalo, jak v té ekonomické, tak v té politické úrovni. Tak já děkuju. Já ukončím tuto diskuzi, která myslím, že je dost signifikantní, že stejně, nebo mne, minimálně stejně tak, jako byla o levici, tak byla o liberalismu a liberální transformace. Myslím, že to není jenom díky tomu, že tady máme Václava Žáka, jednoho z výrazných českých liberálních myslitelů. Já bych strašně rád poděkoval všem, tohle byla levice v sametu, všem účastníkům diskuze i vám za to, že jste tady takhle dlouho vydrželi a tedy někdy příště na KK. Na shledanou.